Miss Hasička Československo 2012. Dívky mají na sobě zásahové kalhoty a šle od firmy Požární bezpečnost a obuv značky Renault. Chápu, možná přesně. Budou srandovat na chvíli, kterou si moderátor může užít, protože dokud dívka neřekne, tak nebudou stát. Si tak Daniela. No, možná si říkáte, že jich je dost. Přeci jenom 14 finalistek, to je opravdu velké číslo a vzhledem k tomu, že vy máte stále ve svých rukách dílčí tituly a porota musí také rozhodovat, tak je třeba udělat něco pro zpřehlednění. A věřte, že to zpřehlednění přijde v zápětí, protože do dalšího kola postoupí pouze 8 superfinalistek. Ano, šestice dam, která nás bude muset pro tuto chvíli opustit, nemusí být smutná, jak už naznačoval Libor, může dál bojovat o titul Miss Hasička Facebook, případně Miss Hasička Sympatie. Přesně tak, stále jsou ve hře, nicméně o přízeň poroty, protože porota nejlépe počítá do 8, tak o přízeň poroty skutečně bude bojovat pouze 8 nejlepších. Není to tak, že bychom to učili my dva, nebo si to dáme v zákulisí rozhodli. Vězte, že porota už v samotném úvodu dnešního slavnostního večera těch 8 superfinalistek určila. Tak tedy, drahé dámy, je mi ctí představit vám první superfinalistku. A je to dívka s číslem 1, Lucie Solová. Do superfinále postupuje také dívka s číslem 13, ale bude následovat dívka s číslem 11, Tereza Linová, do superfinále postupuje též, můžeme se postupně, dívka s číslem 5, Tereza Švářová. Poslední 2 místa zůstávají v superfinále Miss Hasička Československo 2012. A do něj se podívá dívka s číslem 10, Dominika. Dobrou poslední superfinalistkou, dívka s číslem 7, O potlesk pro odcházející